Čáry máry, čus lidi, vítám vás u nového videa kouzelnického kanálu Dave and Petr, já jsem kouzelník Dave a dneska vám ukážu trik s mojí mega pamětí, jak jsem potrénoval. Chci se vám vlastně tímto pochlubit, jakou paměť vlastně mám. Mám zde několik karet, kde mám vlastně čísla v kroužku a pod tím milionové číslo, co znamená sedmimístné číslo, které vlastně nějak nesouvisí s tím předchozím číslem. Teď vlastně ty karty dám, aby vlastně byly vidět jenom ty čísla v kolečku. Tak jo, jdeme na to. Mám zde rozmístěné karty, kde vidím vlastně jenom ty čísla v těch kroužkách. Takže zkusím tady hnedka 18, což bude 9, 2, 1, 3, 4, 7 a 1. Zkusím se podívat, je to tam. Teď zkusím, dejme tomu tady 45, takže 6, 5, 1, 6, 7, 3 a 0. Je to tam. Zkusím další číslo, zkusím tady 11. Takže 2, 2, 4, 6, 0, 6. Šest, je to tam. Tak, takže zkusím 5, 6, 1, 7, 8, 5, 3, 8 a to je všechno. To tam. Tak, teď zkusíme nějaký pořádný číslo, třeba 28. Což je 9, 3, 2, 5, 7, 2 a 9. Krásná práce, zkusíme jedka další, 30. Takže 1, 4, 5, 9, 4, 3, 7. OK, já si myslím, že to tak jako na ukázku stačilo. Samozřejmě bych dokázal uhodnout všechny sedmimístná čísla, co jsou tady na stole, ale tolik času nemáme, takže jdeme rovnou na vysvětlení a provedení triku. Trik spočívá v tom, že si uděláte malinké kartičky. V mém případě já jsem si vlastně použil staré karty, na které jsem napsal ty čísla, ale když si to vytvoříte z nějakých čtvrtek nebo papíru, tak to úplně stačí. Jde o to, že si tam napíšete to malinké číslo nebo to hlavní číslo, dáte si ho do kroužku nebo ho nějak vyznačíte a pod to napíšete to dlouhé sedmimístné číslo, které si opíšete, aby bylo vždycky přesně a aby se shodovalo s tím číslem, co je tady. Asi obrázek vám dám na Facebook, když bude to vlastně u té fotky tady k tomu videu, takže na Facebooku najdete přesně fotku všech karet, co tady mám a můžete si to psat doma v klidu. A o co vlastně půjde? Je v tom vlastně systém, kdy vy dokážete z toho daného čísla, buď jednomístného nebo dvoumístného, dokážete vypočítat to číslo, které je sedmimístné. Dělá se to tak, že vy to číslo, které vám řekne divák, což bude, dejme tomu v mém případě tady 45, tak vy k tomu přičtete 11, což bude 56. Vy ale ty čísla obrátíte, což bude 65, takže máme 6, 5. Teď přičtete, nebo sečtete ty dvě čísla, což je 6 plus 5 je 11. Ale vy používáte jenom jednotkovou soustavu, což znamená, že nepoužíváte to ty desítky a stovky, vy používáte jenom tu jedničku, takže tam bude 1. Teď vlastně 5 a 1 je 6, což vlastně je ta šestka. A teď 1 a 6 je 7 a teď zase poslední dvě čísla 6 a 7 je 13, ale jak už jsem zmínil, používáme jenom jednotky, takže jenom tu trojku. Teď zase 7 a 3 je 10, ale zase používáme jenom ty jednotkové, takže to je 0. Vlastně pětkrát to připočteme, takže si můžeme ukazovat na prstech. Když si tady zkusíme další ukázkový případ, máme tady 11 plus 11 je 22, nemusíme to protáčet, protože 22 a 22 je z obou stran stejný.
Takže máme 22, teď to sečteme jednou, což je 4, teďkon 2 plus 4 je 6, teďkon 4 plus 6 je 10, takže jenom 0, teďkon 6 plus 0 je 6 a 0 plus 6 je 6. To znamená, 5krát jsme použili to připočtení a máme 7místné číslo. A takhle to funguje úplně u všech karet a jak už jsem zmínil, můžete si to vlastně na Facebooku obsat ty kartičky nebo si vytvořit sami, protože už znáte ten systém, jak to vlastně zjistit. Tenhle ten trik, co jsem teď ukazoval, tak jsem to ukazoval na ten způsob, že jsem vlastně tady ty kartičky nějak seřadil, nebo ne seřadil, jenom jsem je tady tak rozházel a náhodně jsem vybíral nějaká čísla a počítal jsem v hlavě to 7místné číslo. Samozřejmě tenhle ten trik není na video, proto bylo takové jakoby těžké vám to ukázat, abyste mi opravdu věřili, že ty čísla fakt znám. Tenhle ten trik se předvádí tak, že vy vlastně vezmete všechny kartičky z té vaší čtvrtky nebo papíru nebo tak z karet jako já, zamícháte to a rozdáte to divákům, dejme tomu, že to předvádíte před třídou nebo nějakýma kámošema a rozdáte jim ty kartičky, klidně když je málo diváků, tak může divák dostat jen 3 kartičky, 5 kartiček, to už je čistě na něm. A vy už se pak ptáte lidí na ty čísla v kroužku a dejme tomu, že někdo vám tamhle vzadu řekne 23, tak vy už pojedete 4, 3, 7 a už jedete dál, už takhle v hlavě počítáte. Chce to malinko natrénovat, protože vy si musíte vždycky pamatovat ty poslední dvě čísla, abyste se četli a zase poslední dvě čísla se číst, poslední dvě čísla se číst. Takhle pojedete a vlastně řeknete divákovi celý 7místní číslo. Tím vlastně ukážete, jak máte dokonalou a prostě mega paměť, protože si dokážete pamatovat všechna čísla. Zeptáte se tamhle toho diváka, ten vám řekne číslo 9 a vy zase jedete bum bum bum. Jo a i když se na to divák podívá, dejme tomu takhle se podívá na všechny ty čísla, tak vidí, že v tom vlastně není žádný systém, když tady vidí 5, tady je 6-1, 4-5, tady vidí 6-5, tady vidí 1-8, je to 9-2. Jako divák v tom nevidí žádný systém, takže je to pro diváka dost těžký to odhalit, ale vy, když systém znáte, dokážete spočítat 7místné číslo a jste největší borci, umíte si všechno pamatovat a máte mega paměť. Můžete ukázat, že fakt se dokážete všechno naučit. Tak jo, to by bylo asi ode mě vše, já se s vámi loučím, těším se u dalšího videa. Doufám, že se vám tenhle trik líbil, pokud se ti fakt líbil, dej tam like, nějaký koment, můžeš tam napsat do komentářů nějaké svoje tipy, triky o tomhle triku a jak už jsem zmínil, více info na Facebooku, kde bude ta kompletní fotka, kde můžete si obsat někam ty čísla a nemusíte si to spočítávat a podobně. Nemám to úplně kompletní, není to od jedničky do 50, jsou to prostě nějaký náhodný čísla, prostě jednou tam je 4, pak tam je 23, jo, je to taky zamíchaný, neuspořádaný. To by bylo asi vše k tomuto tutoriálu, já se s vámi loučím, doufám, že vám tento návod pomohl, pokud ano, nezapomeň tam dát like a pro více takovýchto mentálních triků mi určitě napiš dolů do komentů a nezapomeň odebírat tento kanál pro více takovýchto videí a já se s vámi loučím, zatím čus čus!